Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Mind No Tiki. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak odkaz na celou sérii je zase jako vždycky tady nahoře na obrazovce a můžete to dohnat. A pokud jste nebyli na streamu, tak tam jsme udělali pár dalších věciček, které vám tady krátce zrekapituluju a pustíme se do toho, co nás dneska čeká. No a co nás dneska čeká? Dneska nás čeká začít konečně pracovat na tom CMOTu. Takže tak. Vážení přátelé, každopádně udělali jsme si na streamu tohleto druhé patro, včetně tady vstupu. Potom trubky jsme zavedli až k povrchu, kde jsme si udělali takovou malou základničku, což vám za chviličku ukážu, až tam doletíme. Je to docela daleko, ale už se blížíme. Podívejte na to, jak pan Nakaši tady jede tou trubkou. Už se blíží. Je to docela dlouhá cesta teda popravdě, ale nakonec jsme to zvládli. Takže tak, tady máme takovouhle plošinku, kterou si rozšiřujeme a tamhle je ta loď, co jsme objevili. Takže tady už můžeme začít pěstovat naše rostliny a tak dále a tak dále. No a v tom druhém patře, co jsem o něm mluvil, tak jsme si udělali, respektive já jsem tam po streamu přesunul naše pece, který jsme dělali v předchozím díle, takže ty jste mohli vidět, a aby se nám tam uvolnilo místo, takže to je teďko velice fajn. Na streamu jsme potom taky ještě prozkoumávali a udělali jsme si jeweled klíč, kterým jsme konečně odemkli nějaký tyhle ty rubínové zámky u těchhle těch kompresorových truhel, které jsou mimochodem takhle velký oproti takhle malým. Takže tohle je dokonce větší než naše normální čestky. A byli jsme schopni je odemknout a dokonce z těchhle těch kompresor čestek padají i samotný ty klíče, kterýma se dají otevírat další tyhle ty. Takže nám potom padlo spoustu věcí, nejenom tyhle ty jewel klíče potom zpátky, ale ještě rubínový klíče, metallurgic klíče a spousta opravdu super věciček, jako třeba tady ty diamantové věci. Nějaký už mám na sobě, tenhle ten meč nám třeba padnul a co nám ještě padlo, padla nám tady Black Shulker Box, tohle jsme si koupili za gily. Takže tak, a tady spousta super věciček nám z toho padlo, takže tohle to rozhodně budeme chtít nacházet a potom otevírat, ještě tady nějaký potom máme a teoreticky si můžeme potom nějakou otevřít, každopádně prozatím jenom, abyste věděli, že tohle se nám podařilo na streamu otevřít, což je naprosto super. Našli jsme pár diamantů v dolech a zjistili jsme, jak dělat emeraldy. Emeraldy se dají dělat z těchhle těch emerald nuggetů, který mají recept a dělají se z těch ember shardů, které nám padají z těch sít a z listí, takže to není nic hroznýho, naštěstí, takže super. Potom, co jsme ještě udělali na streamu, asi už nic moc, tady jsme měli ty pece, tak ty jsem přesunul tamhle nahoru, a udělali jsme prvotní generátor energie, vážení přátelé, protože já jsem chtěl emeraldy vytvářet tady v tomhle tom kompaktoru a ten se dělá mimochodem kompaktor, ten se dělá takhle, to jsme vytvořili, nebylo to nic složitýho, silver, led, nějaký tyhle ty hřebíky a tak dále, v podstatě všechno už jsme měli k dispozici, což je fajn. Každopádně jsme ho udělali a neměli jsme jak v něm vyvíjet energii. No a pak jsme našli kinetický generátor, který když do něj mlátíte tady pistonem, tak generuje 10 RF za to ťuknutí. Což je jako hodně málo. Tady jsme k tomu přidali timer, který jde nastavit nejméně na 10 tiků, takže takhle to funguje a generuje nám to tady nějakou pořáteční energii. Za tu dobu se nám tady nastřelilo tolik energie, ale budeme potřebovat mnohem více. Takže tohle je náš první způsob, jakým získat energii. A ještě jsme si sem dali tenhle ten soundproofing, co jsme dostali z questu, aby to nedělalo takovej kravál. Tak, jinak tady, super věcička, kterou jsme našli, nebo zjistili na streamu, že tenhle ten portable tank se dá dát sem a on do sebe automaticky bere ten creosote oil a dá se vzít a můžeme si ho přesunout tam dolů a rovnou z něj kýblema vyndávat ten creosote oil, což je super, takže já jsem si to vždycky dal sem a takhle jsem jenom kýblema tam a předělával jsem tyhle ty trubky, takže to bylo velice fajn. Tak, čili to by bylo, co jsme dělali na streamu, každopádně nás tady dneska čeká spoustu věcí. Za prvé, začít nějakým způsobem lépe generovat energii a za druhé si udělat tenhle ten metal press, který nám pomůže vytvářet ty
ty součástky na toho Simota. No a až budeme mít tohleto, tak teoreticky já jsem na to koukal a už budeme schopni udělat si toho Simota. Takže bude to dlouhodobější projekt, ale myslím si, že buď v tomhle ještě, ale nejsem si úplně jistý, anebo v tom příštím díle bychom Simota mohli zvládnout dokončit. Takže pojďme se na to vrhnout. Budeme potřebovat tenhle ten heavy engineering blok, na který jsme si připravovali suroviny minule, steel ingoty a lead platy, takže to já teďko vezmu. Tady si nám steel ingoty předělali celkem v pohodě. Takže tak, led pláty nám dělal tady Verisek. Tak. A pojďme to dát dohromady. Počkat. Já to udělám ručně, to je jedno. Tak, takto. A dělá se to v něčem jiném. OK, dobře. Dělá se to v Blacksmith Workshopu. OK. Tak jo, takže tak. A potřebujeme na to ještě Melted Solder, jasně, ok. Ten tady naštěstí ještě někde bychom měli mít, tady, takže tak, a když tak si uděláme nějaký novej, to by neměl být problém. Melted Solder, jo, já tam mám Purified Water, aha, v tom případě potřebuju tu pipetku, ne? Poprvé ji vlastně využijeme. Tak, pipetka, empty, tak, a to nám odebralo všechno. Nice, super. Takže tady vidíte, na co se ta pipetka potom hodí. Případně tak. Super, tady to si dám zpátky, tohle to taky tak. Tu pipetku s vodou, OK. A tady můžeme vycraftit heavy engineering blok. Tak. A další blok, co jsme potřebovali, je redstone engineering blok, který se dělá v tom samém z tin plátů a redstone wire coilu. Dobře, tohle si vycraftíme, já zatím nechám dělat ty cínový pláty, takže pojďme vzít nějaký cín, tady, ne, to je silver, cín je tady, dobře, a budeme potřebovat 6 kousků, dáme to sem, když si to začne předělávat, tak, no a my zatím uděláme ty věci, a došly nám treated woody, takže ty budeme muset dodělat, takže pojďme vzít nějaký dřevo, no, dobře, co vzít třeba všechno, a předělám ho na plenky. A ty, pokud se nepletu, tak se dělají z kýble, kreozitu a těch plenků. Já bych chtěl zkusit jednu věc a to je tady z druhého patra si vzít tenhle ten portable tank a zkusíme ho dát do craftingu. Tady. tak, ono to vždycky zlobí, když jim kliknete na tohleto. Každopádně, pojďme zkusit tohleto, jestli půjde dát toto a okolo toho tohle. Jo, jde to a ono se to z toho bude brát, takže to je super tohleto. Tohle to funguje úplně krásně. Tak, ještě uděláme toto. A mělo by nám tam zbejt ještě docela dost kreozitu. No, dva kýble, fajnovka. Tak, tohle to tam vrátíme do druhého patra, necháme to tady předělávat. A zároveň se nám tady dělá tenhle ten cool coke, ze kterého děláme ty silvery a tak dále, však to znáte. Takže tak. Dobrá, čili to by bylo tohleto, pojďme z toho udělat nějaký tyčky, ty se dělají, pokud se nepletu, tady. Tak, dobře, takhle si jich uděláme 32. A potom potřebujeme nějaký slaby, ty se dělají podle mě v normálním craftingu, takže tak. A dejme tomu takhle 18 kousků, tak. Můžeme potřebovat ještě redstone, takže pojďme si nějaký vzít tady. No a v čemže se to dělalo v engineeringu podle mě. Takže tam ten coil. Tenhle ten redstone wire coil a pojďme si jich pár udělat, 9 koušků, prozatím dobrý. Tak, dobrá, čili tohle to máme, cínový pláty už nám tady Brejsek taky předělal, cín, tady 6, no a teďko ten redstone tentorons, tak, redstone tentorons byl to tenhle ten redstone engineering block. A to se dělá v Blacksmith Workshopu. Dobrá. Takže takto. A takto. Máme splněný quest? Yes. Tak. Dobrá. A dostaneme Metal Press Projector, který slouží na to, aby jsme si tam dali projekce tohohle. Jinak, k tomu, aby jsme udělali ten press, ještě pokud se nepletu, budeme potřebovat tohleto. Já vím, že tam byl nějaký piston. Steel scaffolding a conveyor belt. Jo, tohle to určitě budeme potřebovat a inserter. Wow, ok. Já měl za to, že to funguje s normálním hoprem. Ale ok, pojďme si udělat ještě tohle. Steel scaffolding se dělá z
těle z těch stylů rodů, což by neměl být problém, to se dělají ze stylu. Tak, a jenom to takhle v tom, že tady mám nějaký solder, ok. A jenom to dáme takhle, ne. Počkat, ty rody se dělají možná tady v tom. Ne, tak takhle, ne. Budeš? Tak počkat, můžem si to takhle nakliknout? Ačkem? Ne. Steel scaffolding. Tak, a co tam ještě bylo? Tohleto? Tak. No a teďko. Steel scaffolding ze steel scaffoldingu. A tenhle ten má recept. Aha, ok. Steel rody, a ty se dělají z plátu. Aha, musí být pláty. Ok, dobře. Tak jo. Tak pojďme takto. Udělat z toho nějaký pláty. Tak. A stýlový tady ještě předpokládám nemám. Dobrá. Tak pojďme mrknout na to druhý, co budeme potřebovat. Budeme na to potřebovat leather, redstone a iron. Tak to je docela easy, protože leather můžeme udělat z těch krysích kůží, který tady máme v přehršli množství. Takže to je fajn. A pojďme to takto. Takto. Máme 10 kůží, redstone a iron u sebe nemáme, takže pojďme nějaký vzít. Tak, to by mělo stačit. A uděláme ten conveyor belt. Tak, to je takový pás, který nám tam bude posouvat ty věci. A potom budeme potřebovat možná i ten piston, ale takhle, pojďme se podívat do té knížky, protože já si nejsem úplně jistý, jak je to dělaný. Tady potom uděláme to, ale simple machines, blablabla. Ne, heavy machinery, metal press, jo, tohle je ono. Takže my budeme potřebovat ty dva scaffoldingy, redstone ten dole, potom piston, měl jsem pravdu, a budeme potřebovat ten blok nahoře, co máme. Ok, dobře. Takže to všechno bychom měli být schopný potom udělat. A pojďme si dát tohleto sem zpátky, protože máme, jo, self-reciting, ok. A co tady ještě můžeme? Uklohnit. Sejra tady můžeme uložit, tohleto. Začíná se mi hrozně plnit inventář, jako mohli bychom teoreticky asi něco začít dávat sem. A tyhle ty věci, proč mám u sebe solder? Ok, dobře. Dobře, zbytek zatím asi nepotřebuji. Tak, budeme to používat jako takový přenosný baťůžek. Super, čili, máme ty pláty? Máme pláty, super. A pojďme udělat v tomhletom toto, tyčky. Bude jich potřeba docela dost, takže pojďme udělat všechny. A teďko takto. Tak a dostaneme 4 steel scaffoldingy. Tak, nevím, jestli budou fungovat tyhle ty sami o sobě, ale měly by. Takže pojďme ještě udělat ten piston. Nice, splnili jsme quest. Což znamená jeden iron. Jeden redstone a nějaký kobly, 4 a 3 dřeva, tak pojďme udělat piston gaston, tak já si ho uložím, protože ten craftíme každou chvilku, takže tak, takže, no a pojďme to někam postavit, já bych to nejspíš postavil zase do toho druhého patra, aby jsme to měli tak nějak pohromadě, tady budeme mít ty inženýrské věci. Takže vážní přátelé, a pojďme zkusit tohleto. O, to je hustý, já se to nějak, otáčet. Ne, takhle se to, ne. Ne, pomoc. Já nevím, jak se s tím operuje. Jenomže ono to tam teďko zůstane. Pomoc. Já to jsem nechtěl. Jej, dobře, počkej, tak. Jo, počkat, když držíme shift, tak to můžeme. Dobrý, zrušil jsem to. Fajn. Tak jo, tak ten pres si dáme třeba někam takhle sem. Ať máme okolo toho docela dost prostoru. Tady dáme dolů ten redstone, tento bábul. Nahoru dáme tenhle tento bábul. Tady dáme ten piston, který jde směrem dolů. Tak. Takto. Ne. Hej, ale tak. Jak to mám udělat? No tak já to... Ale já to fakt neudělám, počkat. Já jich musel jakože fakt níž, ale...
Dobře, a zkusíme ho tam dát jenom tak, jestli to bude fungovat. No a teď na to zkusíme kliknout tímhle s tím kladívkem a... Nope, zkusíme ještě ty conveyor belty, podle mě tam ještě musí být ty. A ty budou tímhle směrem a tímhle směrem, tak. A teďko na to kliknem. Nope. Tak, momentíček. Ok, vážení přátelé, vyloženě potřebujeme, aby ten piston byl takhle. Ok, tak pojďme to tam vrátit a jdeme na druhého patra. No a teďko na ten piston bychom měli kliknout tímhletím kladívkem. Nice! A máme náš první hydraulický pres. Ty brďo, bych si mohl založit YouTube kanál. Každopádně, tohle to bude potřebovat ještě energii tady odsud, takže to budeme muset zařídit. A jinak tady potom budeme posílat věci. Co bych tam mohl poslat? Tak už vám to ukážu. Tak, mělo by to fungovat. Nevím, jestli to... Ono to možná neprojede tímhle s tím. Dobrá, nevadí, nevadí. Ale tyhle ty conveyor belty potom posouvají ty itemy potom, takže tak. Každopádně, my budeme teďko muset vyřešit energii. A já bych si tady chtěl udělat nějaký generátor. A generátor tady nejlépe uděláme tak, že tady v tomhletom si najdeme tenhle ten kinetické, tohleto kinetické dynamo. Budeme na to potřebovat copper coil block a nějaký věcičky, takže tak, no a potom budeme potřebovat ještě water wheel, čili my uděláme vodní kolo, který dáme ven a dáme ho do toho kinetického dynama a bude to fajn, takže tak, pojďme si udělat ten chuligán coil, tak tenhle, tak uložíme si tohleto, potom budeme potřebovat high voltage wire, medium wire, electrum, steel. Možná to asi uděláme rovnou ze steelu, protože pak bude fungovat možná trošku lépe. A steelu máme teďko poměrně dost, takže to pak uděláme z tohohle. No a ještě budeme potřebovat z immersivu tyhle ty relaye. A asi uděláme rovnou zase tyhle ty heavy. Budeme potřebovat terakotu, jasně, takže vypečeme klej. Dobrá, tak to by nemělo být ani zdaleka nic obtížného, takže pojďme vzít nějaký tyhle sty. Dáme tady vypect, tak. A ten redstone coil, pojďme si udělat nějaký ty dráty z toho všeho. Ale napřed to dynamo. Takže, jak se dělá tohleto? Z copper wireu a z treated sticku. Takže, pojďme si vzít nějaký treated stick. Budeme potřebovat copper, takže tak. A jak se dělají ty dráty? Ty se dělají z plátu a kleští. OK, takže copper plát. Copper plát, nemáme copper plát, dobře. Pojďme udělat více copper plátu pomocí ferýska. Tak. Jinak na ty copper pláty potom budeme dělat v tom presu, ale prozatím ferýšek to zvládá velice, velice obstojně, takže, takže tak. Pojďme si vzít třeba tady dva. Máme tam ty nůžky, mimochodem. Máme, super, takže pojďme udělat nějaký dráty. Oh, tak to je mega drahý. Tady vidíte, proč se vyplatí ten pres, protože ten nám potom bude dělat tyhle ty copper wirey, myslím, ve větším měřítku, až budeme mít tu formu na to. Takže tak, pojďme si vzít ještě nějaký tady ty. Můžeme prozatím kouknout ještě na to, jak se dělá... mohli bychom udělat to kolo vlastně. Tady někde to bude, když to najdu, tohleto. Water wheel segment, a to je z... Oh, to musí být Bloodwood planky. To si děláte srandu, ne? Potřebujeme nějaký Bloodwood. Oh, a na to potřebujeme do nedru. No tak hej, to neuděláme. Tak to neuděláme, vážím přátelé. Tak teda, to jsem teda dosti zklamán. Ono je to tady pořešený. Windmill se dělá zajímavě, ale to by se museli táhnout ty dráty hodně daleko. Ale to by šlo. Nuže, tak to mě trošku překvapilo, tady je zmíněný ten recept, takže vážení přátelé, jak to uděláme, no možná ačkoliv nerad, tak budu muset udělat tyhle ty terakotový, tento báboli, budeme muset udělat ty stýlový dráty, takže pojďme vzít zase nějaký stýl a udělat to na tyhle ty plátky, takže tak, pojďme z tohohle udělat copper wirey. Takto. A pojďme
Steel pláty, máme tady někde steel pláty už, silver pláty, tady máme steel pláty. Tak, teď se nám to značně komplikuje. OK, tohle si uložíme, tohle to je jaký, tohle je copper a tohle to. To je jako jednodušší, no a prozatím by nám to možná stačilo, takže pojďme... Jo, dobře. V tom případě pojďme udělat tohleto. Nebo možná ne. Já nevím, jaký je rozdíl mezi relayem a konektorem, tak možná budeme potřebovat oba. Ale pojďme zkusit napřed udělat jenom tyhle ty z toho kopru. To by neměl být problém. Třeba 8, tak. A pojďme udělat tohleto. Tak. No, dostáváme docela dost, tak jo, tak to není ani potřeba až tak přehánět. Takže tak, no a pojďme teďko natáhnout nějaký ten drát. Máme drát, máme redstone drát, ale my potřebujeme copper drát. Takže potřebujeme udělat toto, ne, toto ne, toto. A na to potřebujeme ještě tyhle ty treated wood slaby. Dobře. Tak jo, tak pojďme udělat nějaký tyhle ty slaby. Tak, je to složitější, ale vyplatí se to, protože je to náš jediný způsob, jak získat, jak přenášet energii v současné době. Takže, pojďme to dát do toho, tak, takto. Dobrá, dva máme, co nám došlo? Copper wiry. I budiš, takže pojďme si ještě udělat nějaký tyhle cty. Tak, a ještě jednou, takto, a co nejvíc, 4 máme. OK, takže, teďko, druhé patro, a tady odsud budeme vést energii sem, což je super, takže, pojďme napojit tohleto. Já si myslím, že tyhle ty relaye vlastně asi jenom přináší a ty konektory se musí dávat na to. OK, v tom asi bude... ten hlavní rozdíl, takže já si dám jeden tady takhle sem a pojďme si teda udělat ještě ten konektor, tohle to je krumpáčem, tak dobrá, takže tak, kurník, já si vždycky bojím, že kliknu na buď nahoru nebo dolů a pojedeme zase půl hodiny, každopádně pojďme hele, takto, tak máme dva konektory, no a teďko když to napojíme, tady tím. A tak by se to mělo nabíjet, OK. A to se mi uděláme tady, že to napojíme sem. Tak. A zkusíme to propojit tímhle s tím drátem. Tak. Půjde to odsud? Půjde to odsud, OK. Akorát to spotřebovává tu energii, takhle. Ale tohle to nám teda přináší... to. Já si udělám, až si udělám víc z těch wire coilů, tak to potom napojím takhle po tom stropě, aby to vypadalo lépe. Každopádně tady nám to prozatím funguje. No a teďko, tady potřebujeme nějakou formičku, takže dráty. Jo, tohle není úplně ideální způsob zapojení, odhalený dráty, vážní přátelé. Tak mi nechte chviličku, já si udělám víc tohohle a přepojím to hned sem tady zpátky. Tak jo, vážní přátelé, to už vypadá mnohem lépe a nedává nám to šlupky. Což je velice fajn. Tak, no a teďko pojďme udělat ještě další část tohohle z toho questu. A to je, počkat, co jsme za to mohli dostat? Jo, inzerter. S tím si potom budeme hrát trošku víc. Každopádně pojďme udělat tyhle ty formičky. Tady je na ten plát a tady je na ten gear. Takže kdybychom chtěli gear, tak nemusíme používat 5 ingotů. Jako doteď, ale použijeme jeden podle mě a ten se takhle zmáčkne a bude z toho kolečko. To samý plát a to samý tady potom dostaneme ještě tyčky a tyhle ty wiry, takže to bude super. Takže vážní přátelé, pojďme si udělat toto. A to je z sheet metal slabu, steel sheet metal a tohle to je z steel plátu. OK, tak to by šlo. To není tak hrozný, řekl bych, steel pláty bychom tady měli mít. Steel platey. Já bych si začít dělat nějaký další steel, protože nám začíná docházet. Ale budiš. Pojďme udělat toto. Ne, počkej, jak to tam bylo. Sheet metal, kde pak to najdu? Sheet metal, tak. Takto. OK. Počkej, proč je to? Lead sheet metal. Ne, to nechci. Já chci steel sheet metal. Tak.
třikrát a zbytek nám nevyšel. Tak, teďko z tohohle uděláme tyhle ty sheet metal slaby jednou, prozatím, ať neplejtváme zbytečně, takže tak. No a z tohohle uděláme toto v blacksmithu a toto. OK, dobře. Takže, pojďme takto. To máme na plate a budeme potřebovat ještě dva tyhle ty, takže potřebujeme ještě udělat toto, takto, takto a takto, pokud se nepletu. Tak, dobrá, to je formička na kolečko. Tak, splněno, dostaneme i tyhle ty, tak. A tohle si můžeme vybrat, inserter, výborně. A teď nevím, jestli nám vypad, jo, nám vypad. Dobrá, takže tohle tady nám je... začíná se mi to tady nebezpečně zase plnit. OK, tohle si dáme sem, steel pláty si dáme sem zpátky. Tak, a tohle si vezmeme. Já bych potřeboval nějakou čestku si vzít k sobě, takže podle mě tady ještě nějaký máme čestky. Vycraftěný, tak. A do těch čestek si budeme dávat ty formičky. Takže nahoře, druhé patro. A tady si dáme tu čestku. A víte co, třeba si ji dáme sem, protože když bude tady, tak pokud se nepletu, tak tenhle ten mod umí to dávat rovnou z conveyor beltu do tohohle. Takže tak. No a pojďme zkusit teda vzít si tohle dáme sem na to, čili tady máme tu formu. A tady, když budeme mít další čestku a hopper, takže pojďme sem dolů, vezmeme si nějaký hopper. Máme tady jeden hopper a tady máme jednu čestku. Tak to pojďme zkusit dát do toho. Druhé patro. Dej sem tu čestku. Tak. A tady dáme tohleto a tady z hopru sem do toho. Tak. No a když dáme sem teďko kopr, tak by se nám měli dělat koprovitý blablabla. Kurník. Koprovitý dráty. Takže pojďme si vzít třeba tady stack. Tak. A tohle to dáme sem. Vyzkoušíme to. Tohle to padá sem a už nám to tady jezdí, vážím přátelé. Tuc a je to. A dá se to tam automaticky? Yes, nice. Tak jo, vážím přátelé, tohle by byla automatizace. Tady u tohohle z toho je to vyloženě, že nám to ušetří jeden mezikrok, protože když jsme chtěli dělat dráty, aby jsme získali drát, tak jsme museli udělat napřed plát, používat na to tyhle ty nůžky, tenhle ten plát udělat u verýska, anebo v tomhle tom stamping receptu a tak dále a tak dále. Takže tak, no a teďko, co je? Tu už nám došla energie? To si děláte srandu, ne? No, jakože asi budeme potřebovat nějaký lepší zdroj energie, no, do budoucna. 9, 19. OK, já si myslím, že když bych sem dal páčku, a to ještě můžeme zkusit udělat. Takže tak. Páčku. Takto. A druhé patro. Tak, když dám sem páčku, tak bych to mohl vypnout. Jo, a teď se nám tady začne nabíjet ta energie. Takže já to tady nechám nabít, až to budeme potřebovat, tak si to udělám nějaký wire a tak dále. Každopádně, nice, tohle to se mi hrozně líbí. Tohle to potom uděláme samozřejmě nějak líp, až budeme mít lepší způsob, jak na to. Každopádně, prozatím tady máme náš hydraulický lis. Lis se tomu říká, že jo, v češtině. Takže tak, a máme automatizovaný tyhle ty věci. Takže naprosto super. A tady naše insertry. OK. Tak jo, vážím přátelé. Každopádně, pojďme dneska, já jsem chtěl stihnout ještě toho Seamota. Každopádně pojďme se za A mrknout na to, jak ten Seamot bude kraftěný. Takže já si ho tady takhle předpřipravím, Seamot. Budeme na to potřebovat steelový pláty, ty si uděláme. Tempered glassy, ty si uděláme, to je v pohodě. Potom hang glidery, ty budou z aluminiových plátů, takže to taky potom budeme muset udělat. Steel pláty, kamenitový levry. To je v pohodě, to je jenom tyčka a kamenit, to už taky máme. Potom LV kapacitor, ten je asi nejtěžší z tohohle. Treated wood planky, copper sheet metaly, redstone wiring kity, jasně. A potom
A potom ještě tenhle ten copper coil, jasně, blok, takže budeme potřebovat hodně těch drátů. A pak jsou tady tyhle si hardened thrustery, na což budeme potřebovat invarový pláty, který, no, budeme muset udělat invar, takže to já doufám, že půjde udělat v tom Blacksmith workshopu. Jak můžu udělat invar? No, invar podle mě budeme moct udělat z niklu a ironu. Jo. A já doufám, že to půjde udělat v té peci tam nahoře, co nám kombinuje ty. A machine controller budeme potřebovat, na to budeme potřebovat tohle to a modularium. To je jediná věc, kterou zatím nevím, jak udělat. Takže alloy smelter, glowstone, iron a tak dále. No, vážení přátelé, tohle to jako jakože nic hezkého. Takže nebo fluid to item transformation, no. Konstantan s destabilizovaným redstonem. Tohle to je asi jediný problém, který budeme muset vyřešit na to, aby jsme udělali ten ovládací panel toho Simota. Ale já se na to mrknu a uvidím, co se bude dát dělat, jestli to uděláme v příštím díle. Každopádně dneska, abych vás ještě tak jako navnadil, tak pojďme otevřít buď kompresor nebo Dread Pirate 6. Tahle je dvakrát větší než tahle. Tak, otevřeme tuhle. Tak, vážení přátelé. Kompresor 6 má tady 3 zámky, 2 rubínový, 1 modrej. Rubínový klíče máme, takže pojďme. A já si ještě jenom tady vyházím nějaký ty věci, protože máme strašně plný inventář a tam dostaneme zase hodně věcí. Takže tak, tady si takhle jenom tohle to uložíme. Já to tam sem k tomu. Šmarja, mě se tady začíná fakt jako nebezpečně plnit všechno. Steel rody. Tak sem to ještě dáme něco. Tak. A ještě něco tady máme, tohle co si tady můžu odložit. Terakotu si tady můžu odložit. Nemůžu, to už je plný. Šmarja, no nevadí. Tak, každopádně prozatím asi v pohodě. Tak. No a pojďme teda vzít tenhle ten rubínový klíč. Odemkneme jeden rubínový zámek, třem další rubínový klíč, tak, odemkneme druhý rubínový zámek, tak, vážní přátelé, už se to blíží, si to tady uložím, tyhle ty zámky, tak a teďko využijeme tenhle ten jewel key a ten nám odemkne ten modrej, protože na ten nemáme speciální klíč, tak a máme to odemčený, vážní přátelé, takže tohle to vracím sem, tohle to dávám sem, no a jdem se do toho podívat, vážní přátelé. Elytra, hustě, diamant, teda emeraldy jsou tady, fireworks tady, tuříny, dračí tech, super, potion healing, potion swiftness, ironový kalhoty, ty se nám budou hodit, a diamond swords, XP boostem, nice, sea lanterna, další jewel key, super, mysterious tyhle ty token fragmenty, a regenerace, TNTčko, zlatý jabko, enderperla, další jewel key, hustý. No a spoustu dalších věcí, takže tak, vážení přátelé, a já se tady budu muset někam uložit všechno, tohle si dáme na sebe, tak, no a můžeme si dát ještě elitru a jsme správný kuřečák, vážení přátelé, jo, jinak mám triple jump, díky těm bodkám, co mám na sobě, to vám ještě můžu ukázat, koukejte na to, a teď můžu plachtit, možná, Dobrá, vážení přátelé, takže tak. Tohle si potom ještě rozstřídím. Každopádně tohle už můžeme otevírat. A padají nám z toho zároveň ty klíče, kterýma to můžeme otevírat, což je úplně super. Takže až najdeme zase nějaký tyhle ty čestky, tak si je můžeme otevřít potom. Jinak dneska, kdy vidíte tohle video, tak bude zase večer stream. Bude od 6, ale začneme minoutikou. Mám pro vás jiný překvápko. Každopádně Minautiku si potom taky zahrajeme, takže určitě doražte. No a budeme tady zase prozkoumávat, dělat nějaký zajímavé věci a tak dále. Takže budu se na vás těšit na streamu. A pokud tady naházíte 2000 lajků, tak další díl hnedka zítra, však to znáte. No a jinak se mějte krásně. Já se s vámi loučím a čau.